aby to bylo výborné. Copak náš život není právě toto? Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojují tyto insignie, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Ať jejich práce a námahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Ano, odvažuji se.